Čau, znáte takový to, jak jste se jako malí těšili, co najdete pod vánočním stromkem? Tak přesně tenhle ten pocit dneska zažívám já, protože dneska, a je to tu přátelé, začíná United Zone, tedy magazín, který bude nabízet kvalitní moderní duchovní hudbu, zajímavosti ze zákulisí festivalu, podněty k přemýšlení, představíme zajímavé lidské osudy, jako je třeba tenhle ten první. Takže přátelé, připravíme se, kapitáne, vyplouváme! Kdybych nepoznal Boha, tak myslím, že můj život by se ubíral úplně jiným směrem a vůbec si nejsem jistý, kde bych dneska skončil. V podstatě takovým tím spojovacím mostem mezi mnou a Bohem, i když je to zvláštní, tak byly ty tragédie a takové ty smutné věci v mém životě. Tak jak děti mají rády Vánoce, tak pro mě byl největším svátkem prostě ten týden na Těrlickém okruhu, kde se každoročně jezdili závody silničních motocyklů a mě ty motorky hrozně přitahovaly. Spolu se svým nejlepším kamarádem jsme jezdili na různé motorkářské srazy a opravdu jsme tam začali takový ten volný motorkářský život. Na těch silnicích jsme si prostě dokazovali, jak jsme borci na těch motorkách, že vždycky těm řidičům v autech to dokážeme natřít. Moje přemýšlení vždycky bylo takové spíš materialistické, nevěřil jsem něčemu nadpřirozenému nebo duchovnímu. Jsem jednoho dne měl prostě takový silný barevný sen a ten příběh v tom snu se následujícího dne opravdu odehrál do posledního detailu a mně se to nelíbilo, protože jsem si to nedokázal vysvětlit, tak jsem se začal zabývat podobnými obory, jako je parapsychologie, yoga, nějaké věštění, proutkaření, hypnoza. Ale prostě tu odpověď jsem na to nenašel. Když jsem se potom oženil a narodilo se nám první dítě, syn, tak s tím svým kamarádem jsme se prostě dál oddávali tomu motorkářskému životu. Se taky říká, že k silným motorkám patří hezké holky a tak já jsem v tomhletom prostředí neustále byl a tak se stalo v podstatě to, co se dalo možná předpokládat, že jsem se dopustil nevěry vůči své ženě. Pak přišlo období, kdy jsme zjistili nějaké zdravotní komplikace s naším synem, tak jsme absolvovali řádu neurologických vyšetření, kdy lékaři u něho zjistili poškození mozku. Přidala se k tomu ještě další taková tragédie mého nejlepšího kamaráda, s kterým jsem jezdil na motorce. On měl tehdy dvouletého syna a jednoho dne se jeho syn ztratil v poli kukuřice a kombajn, který sekal tu kukuřici, tak ho přejel a usekl mu celou nohu. A to byly situace, které mě opravdu srážely na kolena, kdy jsem musel začít vážně přemýšlet o životě a o jeho smyslu. Bylo to další časové období, kdy nastal ten okamžik, kdy jsem se rozhodl, že chci svůj život vydat Ježíši. A tak jsem mu vyznával své hříchy a litoval jich a prosil za odpuštění. Pokud jde o našeho syna, tak samozřejmě když jsem uvěřil, tak jsme se za tu věc modlili. Dneska to vypadá tak, že po poškození mozku nemá vůbec žádné následky. Dělal všechny sporty, na které si jenom dokážu vzpomenout, přes kolo, akrobaci, snowboard a míčové hry, takže je dneska úplně v pohodě. Stále jsem cítil, že ještě existuje nějaká překážka, která brání tomu úplnému vztahu mezi mnou a Bohem. A tak jsem opravdu jednoho dne s velkým strachem manželce ty své prohřešky vyznal a prosil za odpuštění a čekal s hrůzou, co bude, jestli to skončí nějakým rozvodem nebo nějakou jinou další tragédii, ale moje skvělá žena mi to všechno odpustila a když viděla, co se v mém životě děje, tak myslím si, že i to jí pomohlo k tomu, že se taky potom dala na tu cestu víry. V tom našem motoklubu se stýkám s lidmi, kteří mají různé povahy, jsou z různých církví, mají i trochu možná různé názory na některé věci. Nicméně tím důležitým spojovacím prvkem je Ježíš Kristus. Nevím, jestli jste si někdy do Instagramu napsali hashtag Festival United. Zkuste to. Najdete tam spoustu fotek a videí, kde najdete semináře, workshopy, najdete tam sporty, tance, divadla a tak dále. Ale samozřejmě nejvíc toho materiálu je tam o hudbě, protože hudba je nedílnou součástí United. A stejně tak, jako festival ovlivňuje nás, tedy návštěvníky United, tak ovlivňuje i kapely.
Jestli nevěříte, dávejte pozor, máme tady kapelu Deep Inside, které jsme se o něco zeptali. Skvělá hudba. Setín a stres před koncertem. Český Campfest. Akce, kde je plno mladých, skvělých lidí. Místo, kde se rádi vracíme. Je to festival, který je vždycky skvěle zorganizovaný. A duše odpočinou dá, to může. Tak těch trapasů bylo hodně. Náš klávesák začínal písničku. No, ale co se nestalo, začali v jiné tóně, než hraje zbytek kapely. Takže pak jsme se vlastně během celé té písničky museli nějak domluvit vlastně, v čem to budeme nakonec hrát. Novým srdcem všechno začíná. P jako Pavel? Tak to nedám. Pikát pír. Upír. Pířice, čepířice. Do nebe si lístek nekoupíš, tvé dobré skutky nestačí. No, většinu písniček, vlastně všechny, jsem napsal já, ale není to tak, že bych přišel s hotovou písničkou a prostě tak by se to hrálo. Každý má svoje připomínky a určitě všichni společně tvoříme potom hudbu. Novým srdcem všechno začíná. Ne, já jsem chtěl říct něco ve stylu, ale to radši neřeknu, to by se mohlo špatně sestříhat. To, jak se k sobě chováme, co se týče mezilidských vztahů, tak samozřejmě je to o tom, jaký máme vztah s Bohem, jaký máme vztah s Otcem. Všechno začíná. Novým srdcem všechno začíná. Víte, co mám rád na festivalu United? Co ročník, to téma. Co téma, to řečník. No a co řečník, to zajímavé podněty k přemýšlení. Já to prostě mám rád, že to není takový ten festival jenom tuc, kde se nepřemýšlí. United chce přemýšlet. A nejen na festivalu, i v United Zone. Jako třeba Michal, že? Spousta lidí zavírá Ježíše do takové krabičky, na které je napsáno láska a soucit. Ale ten jeho život byl přitom o mnoho barevnější a o dost nespoutanější. V jeho životě vidíme momenty radosti, momenty smutku, bolesti, vidíme tam vtipkování i ironii. A čím více se dívám na Ježíšův život, tak tím víc mi dochází, jak moc ho chci následovat. On byl člověk, byl přitom i Bůh, ale tím, že byl člověk a zažil tolik věcí, které zažívám každodenně já, tak mám pocit, že je mi blíž. A že mě i tak propojuje s mým nebeským Otcem. Nedávno jsem se s jedním kamarádem bavil o tom, jak je možné, že existuje tolik různých druhů církví, které se možná shodnou na nějakém svém základním vyznání, ale přitom praktikují svoji víru tak moc odlišně. A víte, já si myslím, že to bohatství a ta rozmanitost je skvělá. Stejně tak jako můžeme Boha najít v nějakém velkém shromáždění, kde jsou tisíce lidí, vypadá to tam nádherně, je tam krásná projekce a krásná světla, tak stejně tak můžeme Boha a Ježíše najít na nějakém malém zastrčeném setkání, kde se pár lidí přišlo modlit. Každá církev je jiná, stejně tak jako každá rodina je jiná. A já mám rád dobrou kávu a mám rád, když ochutnávám kávu, že z ní cítím takové různé příchutě. Ježíš je totiž jako obrovský oceán, v němž každá kapka představuje kousek jeho podstaty a jeho charakteru. Je jasné, že Boží církev na světě nemůže spojovat jednota v názorech na vše, ale je spojena především v osobě Ježíše Krista. Na světě totiž není organizace, která by byla tak nádherně propojená, která by spojovala lidi všech ras, všeho věku, všech společenských i sociálních postavení. Pouze církev. Osobně věřím v místní církev a věřím v to, že to je nejúžasnější organizace na světě. A to rozhodně ne proto, že by byla dokonalá, ale proto, že jsou v ní lidi spojeni skrze Ježíše Krista.
Ježíš nám vydobil cestu k Bohu a stejně tak nám vydobil možnost být propojeni jeden s druhým. Tak vás chci nakonec povzbudit. Užívejme si tady téhle možnosti a vezměme z ní co nejvíc pro náš život i pro životy lidí okolo nás. Mějte se. A přesně o tom to je. Ačkoliv jsme každý malinko jiní, každý věříme trochu jinak, tak všichni jsme Kristem propojeni. No a přesně proto tady je Festival United. No a nejen Festival United. Tenhle ten pocit chceme sdílet i na webu, Instagramu, Facebooku, anebo tady United Zone, který právě dneska měl první díl. Máme z toho obrovskou radost, budeme se těšit na další. Tak se mějte hezky, buďte propojeni, buďte United. Čau. Je ahoj, co vy tu děláte? No tak vás bych tu nečekal teda. Ahoj, pacha, jes je tam. Doprava, šlajsna, je, ahoj.